Počkej, koho máme ve hře? Atlantis Mongrel? Ne, Plebi. A Face Mongrel, za debílku. Ty, hodně lidí, hodně lidí. Mám dobrý lený jak svině, nebo já. Pěkně na hovno. Já to nevím, no. Já tak střední lený. Hej, řekněte mě, jsem v pohodě, nebo ne? Jo, jsi v pohodě, jsi v pohodě. Jdu s tebou. Tady pek hned pode mnou je někde. Mrtvý jeden? U mě, no klej. Nahitoval jsem ho, nice, pěkně. Nice. Skáču dolů. To není moje. Počkej, jste po mně, vole. Jeden je mrtvý, jo? Dorazil jsem ho. Doražený už bylo. Beru kombatku a SMGčka, jdem. Počkej, tady je pumpa. Jdeme to rozbít, hoši. Počkej, miníčka si beru, můžu někomu dát miní. Dobrý, nepotřebuji, já mám slurm na sobě. Pozdě. Je, pojď sem, Juky. Co? Má divnej pocit. Oh shit, Juky! Co je? Skar. Oh. Máme zónu, jebeti! Let's go! Nice, ten je dobrý, já ty musíš zabít. Hej, už jsme zabili dva, ne? Jo, já jsem zabil jednou. Jo, a já taky. Dobrý, tak ty musíš zase někoho najít. To je tady možná poslední, možná. Ticho. Jsou pode mnou. Jdu, počkej. Hodně nebo nemám jeden? Patra, hodně nebo jeden? Dva, minimálně jeden. A dobrý, myslím, beru kombatku, jdu. To prdá, nemám moc matra. Nemám žádný matro, ale jdu. Počkej, hrajte se. Oni tu někoho zabili. Tam je, vzadu. Au, já dostávám, nemám matro. Dostává i ty, mám málo. Dostal minus 110 asi. Netrefil jsem ani jednou. Tady jsou další typci. Au, dostal jsem laser, pomoc, já nemám matro. Nemám matro. Aha, tady u mě, pomoc. Jdu. Nukaj. Nice. Doražím. Mám málo. Mrkvej. Nice, krásně oši. Ty kokoraně, jeden kill nevadí. Asisty. To nevadí, vůbec nezajímalo mě, že to týmově zabijem. Nice. Potom mám pro to shieldy. Dám si metky. 5 bodů už, pěkně. Máš jedno miníčko, Juky, náhodou, dík, že z mě to jenknu. Sorry. Granáty můžu staknout. Já taky staknu. OK, dobrý. Já jsem se lekl, oni tady byli v boxu zalezlí, ty kokot. Já vidím další pit. Tady je další. No, já nevím, já si počkám na jedno miníčko. Jsem neměl žádný matro, jsem mám vzdechl na to. Dobrý, chill. Nice. Pět kilů, nice, pěkně. Kamkoliv bigu. Já mám dva bigy jako u sebe, ale jestli čekám na miníčka, to padnou po. Já mám miníčko jedno, pro tebe. Nice. Tak měl když tak dropni. Máme i zónu, kámo, to je rychle lutit. A hlavně těšte. Jo, mám žel, já to už tady tím zase zajel. Ne, to je moje identity, já jsem. No, to moje. To je amokrovičky, Berte, hrozně. Já mám už 300 nabojů. Já mám taky 300. Berte, ale to nafarmí ještě, tady fakt je hrozně těch amokroviček, hrozně. No dobrý, já mám miníčka u sebe. Hej, může někdo vzít ty dvě miníčka, mám dva bigy. Můžu. Tak pojďte někdo vzít. Jdu. Dám ti tady obyčejný mátr. Teď jsou stick bomby. Může vzít místo shadow. Máš vzít místo shadow? Já mám shadow, můžu vzít. Můžu vždycky, já mám shadowy, takže můžu knesit. Já si nechám zatím. Protože já mám volný místo, já si tady nechám. Tady big. Já můžu vzít i míníčka, může někdo vzít big? Tady je 6 miníček, já můžu vzít big. Jo, a tady je další big. Jsou tady dva bigy. Jo, tak já jdu pobrat. Já budu mít 3, nice. Jdu pro to? Mám kombatku modrou M-ku, chillu. Kombatku já mám infantry rifle, takže nemám nic jako na rush, ale to je něco VT. Ale tady je doty. Tuto. Jack Splash. A tady je další, třetí big. Nemám. Chcete kombatku? Ne. Mám. Mám taky. Třetí big. Nemůžu, mám tři bigy. Jo, máš. Chceš kombatku? Já mám fialovou. Tady je AKčko, dám. Mám. Hej, mám strašně moc granátů, mám 8 granátů. Já 4. Já 3. Tak to budeme to. Hej, tak nechceš jít Jack Splash, Juky, místo těch granátů? Jack Splash, já můžu vzít. Tak je vemte, tady jsou označený. Nade mnou někde. Jo, tam jsou. Tady je další velký štíl, jo? Tak já můžu vzít dva velký shieldy, další, to je lepší. Já mám tři velký shieldy, tři velký shieldy. No, to je dobrý, já vzmu další.
Dobrý, mám 9 granátů. 10, sorry. A tady je další big. Další big. Jo, mám... tak já mám. Ty shadowy, já mám shadowy 2, takže můžu to nějak. Já mám taky 2 shadowy. Mám 6 miníček. Tak já vezmu asi ty, já vezmu, tak já ti dropnu shadowy. Na vemě. Nice, dík. A kde jsou miníčka? Tam jsou. Jo, takže... já mám jumpet, jo, jeden, mám jumpet nice. A trepit. Hej, chat, sorry, nebudu vás šíst, sorry, tryhardím, dík. Na bolery. Jo. Ok. Tam a stejně nemám železo, a to těžím. No moc ne. Půjdeš se mnou, dám ty to, do Umbrelly, nebo jedeš za ním? Já, musíme jíši, jsou tady bolery, jsou tam. Ty psi. Jdi do hojzu, za náma. Sklidně je matru, vyplejte, to je jedno. Pojď za, ne, pojď za náma. Oni o mě neví, ale jsou tady prostě 3 ty. To je jedno, ale pojď za náma, to je jedno, tak tam nekudí. Já nemám matro, ser na to, jeb na to. Ser na to, radši matro, než jako ty. Já na ně seru, no, já nebudu fightit, ale například... Tak já jdu do dešníku. Jo, já vím, ale pojď sem, jako, aby ti nevyrošlo, nebo snipe něco. Oni jako, o mě neví, oni o mě neví, oni dobrý, tak je ne. Já vím, ale pojď sem potom, že já znamu. Mám 3 miníčka, 3 bigy, 10 granátů. Já mám 6 miníček, 3 bigy, shadowy, tu a potom mám infantry rifle a... Máme launchpad, hej? A 4 shadowy. Jo. Nice, okej. Okay. Já nemám žádný movement teda akorát u sebe, ale to nevadí. To jsou 3 bolery, přímo 3 bolery. Yikes, škoda. Oh shit, to mě jeden tým. Bek, aaa! Bej bolerem do hajzlu k nám. Jo, jebem na bolery. A tam čupěl, vole, já jsem se úplně lekla, jsem odešel. To mám nouskin prostě, který čupěl, chápeš? Můžeme jako jiné počkat, až půjdu. Jdu dolů. Čau. Já bych jeden boler asi jebal. Já, může, jeden může jít, jeden s tím může jít. Já je to jedna. Tak mě tam mám schodit. Shockwavy u mě. Mám já vyhazu miníčka, beru je. Jo. A mám 3 bigy u sebe, to mě stačí. Matro mám 200, 300, 300, takže litr. Takže já zatím 100, činu. 300, 500. Zóna je úplně na druhé straně, jo, takže brcha. Styl. Pohodě, slipstream, easy. Yeah. Dobrý, já se jdu tady pro dřevo. Když tak se podívám tady přes kopec, jestli tady náhodou někdo. Co je? Tady jsou jabka, tady jsou jabka. Tady jsou takové jabka. Zas spadl Pepego. Jo. Jsem si chtěl, tady jsou už bolery, jo, koukaj. Jo, vidím je. Airstrike, kok. Dobrý, mám 300. A když budeme dostávat laser na tu těch sračkách, na těch těch, jo, na těch. No, kam jdem? Do zóny a tam se natěžíme. Jo. Tak jdem pro airdrop. Mám 300. Pojď tak jdem, pojďte. 200, 500. Okej, okay, stejně. Bolar je u toho. Jsou tam. Bacha, ne, z vrchu. Ne, další tým, srnej, srnej. Pryč, do zóny, pryč. Ten nefajte s nikým. Já bych to nahoře ještě na tom skurvení na tý sračce. No právě no, to nechceš dostat laser. Jedem prostě. Vyletíme 3, 2, 1, teď. Dusty. Jdu si pro kamion. Pojďte si natěž dřevo, Jo. Vezmu kamion. Beru kamion a skáču za vama. Bocha, tady nic nejde za kempení. 60 lidí. Asi budou, na 90% budou v tom, jo, si myslím. Jo no, to je asi zase možný. Jenom si myslím, no. Dobrý, já náboje chillu. Mám dva shockwavy, shieldy máme všichni u sebe, ne? Hej, bolery, slyším. Slyším bolery. Aha, ale dinner bolery. Bachaj, nedostanete laser z vrchu. Na nemáte náhodou stinky, nebo něco? Ne, mám jenom 10 granátů. Já mám 7 granátů, no. Tady letí na 4-kolce, já ho zkusím hitnout. Dal jsem 22 do 4-kolky. Pojďte. A nejsíš to, hlavně. Jo. To je srom, mluví, budu se vidět. Dobre, už mám full, stačí mi jenom 30 brick. Já mám full metal, budu mít full dřevo a mám 300 bricků. Přijdi se Oscar, koupil v lidloku, 7 granátů. Já mám full krvní bricků.
Já taky tak budu. Aha, víš, to je nahoře, tak vydržte, jdu za vama. Jdeme na to? Jdeme nahoru? Tam tady si dávají campfire. Čekejte, jsem daleko, tam nahodím. Dávali, už tam nejsou. Jsou v tom baráku. Kurňa, už tam jdou, kurňa. Píči. To si mohli vzít, to by bylo... Tak jdem sem, Berem horu. Lepší než nic. Na ten barák nemám vyházet ty nejdy, ne? To je zbytečný. Ne. Bacha, čumí možná z baráku? Byl na střeše baráku. Jo, šutí po mě. Dá jsem 22 do modrých. Utíká, vypadá, že možná sám, ale nejsem si jistý. Střílí zpátky. Ze solty z briku. Z brickhouse. YOLO! Víš, já to editnu? Stream, bacha. Pak. Moje bytí schody. Nice. Dobrý, nedostali jsme hit. Nejvíc mám železo, takže jdu za železo. Nahoře je čista. Minus 49! Dobrý, já jsem jenom tak. Mám tady redeploy. Já mu něčím kouli. Jeden má po kouli. Kam tady je dobrý ten výhled? Ty kokos. To není na vás. A někdo to po nich hodil, nice. Oni utíkají. Dva skočili dolů. Může jí potom střílet. Minus 37. Minus 37 dalších. Kuba. Jsou tady vzduchu, střílím po nich. Bacha na snipe. Minus 23. No, tady mám skurvený ready plan. Budeme vzít taky pak, to je fixovat. Mám 1200 matra. Jdem na lítající. Počkej opatrně, tady tni to, nice. Jinak opatrně jdeme, kámo. Já tady těžím šutr. Dobrý, jdu dolů. Natěžte. Tady třeba, ještě těším dřevo. Jo, tady šutr, taky beru šutr. Jen na pro železe, že tam něco nezbylo. Kámo, nejsou tam ty týci, nejsou, ne? Neměl bych snad. Dobrý, jsi tam sám Dandy, já zatím. Na, je tady bowler jeden. Ne, to dva. To serem. Dva bowlery. Dva bych sral takhle. To je na hovno, když bude jeden tři, sám. Tak jo, jeden by byl sám. No. Letím do zóny. Já, skočíme ne, do slipstreamu. A jo, tady se ještě metal, tak to jdu taky. No tak počkej taky. Aha, má full ale metal, mě chybí jenom briky. Tak vám natěžím něco. Já už skoro. Dobrý, musíme jít do zóny. Dem. Ty koko, Dandy, pěkně no. Tady se fajtí. No, jsou tady prostě týpci. Ha, přemýšlím, něco bych vzal u slipstream, něco tohle možná? Nevím. Nevím. Jo, tak jo. Jo, jdem, ok. Jo. Čím to je do slipstreamu? Pacha raketa. Ve slipstreamu někdo letí, ve slipstreamu prolítává. Já hodně zvuky vylet, mě tak mrdají už. Já budu takhle, asi někde letí nahoru. Dostal 22. To je buh, počkej, tak já jdu k vám, ne trošku. Jsem zvoně čelo, 52 lidí proti nám teďka. Dobrý, chybí mě jsem dřevo. Není tak rozum. Hej, já si jdu sem skočit natěžit dřevo rychle, jo? Já taky. Aha, tak to ne. No, se mi asi nevyplatí ani. Pojď. Dobrý, chybí mě 100 dřeva a 170 briků. Kamo, jeb na to prostě. Máte nějakou trapu navíc nebo něco? Ne, mám jenom jednu. Trapu můžu jednu. Let's go. Prosím, jdeme se na, prosím zóna. Jako máme slipstream, ale dostaneme strašně od páčkařů. Yes, kamo! To jdem rovnou? Jo, jdem. Bacha, vpravo. Bacha, tady jsou dýci. Vpravo, mám tam naházet 10 granátů doprava. Já taky, jdeme? Jo, pojď. Počkej, já mi to hodím stinky. Moc, jsou ta sopro? Jo. Dostávaj. Dostávaj do boleru. Dalších 100 do boleru. Má malo boler. Boler má malo. 6 HP, mil. Mil 10, mil 15. Miss. Bacha, ze zadu dostáváme. Jeba, nerašovat, stop. Jo, nerašovat. Pojďte k slipstreamu a jebem na to.
Však pojďte tady, pojďte ke mně. Jo, chceš tady, jo. Okay. Já jsem mluvil, tam mám vždycky, já si jednou vemu SMG. Kámo, škoda. Já si jednou vemu SMGčko, vole, a už jedu SMGčko. Kolik potom máš granátů, Juky? Já mám 10, já jsem použil jenom 2 stinky. Ale aha, tak mě dej dyně, já mám 2, dej mě 3 aspoň třeba. To má ten bowler, ten měl 6 HP, kámo, on uletěl někam, vůbec nevím, kámo, měl 6 HP. Strašně moc. Mám. Nepikujte na všechno. Ne, můžeme, ale já bych nějaký, až budu, letí. Kde? Dostal 44! Nice. Ale nezabili jste ho nikdy. Aha, že mu Juki jebnul. Ne. Jsem ho ani nehytla, jsem na něho vystřelil, ale to někdo ve slipstreamu přistál vedle nás. Juki, granáty! Hážu. Ne. Hážu, tamhle. Jo. Bacha, nebylo k ním mě hlavně, ať to nehodím k sobě. O, oh, knock, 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 nice! Knock, ne, no, mrtvý úplně. The hit, hit! Spray knock! No, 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 no. Let's go! Nice! Den, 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 den! Bacha, zvrku, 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 zvrku! Je tady dost matra? Je tady dost matra? Já nevím. Kokot. Myslím si, že ne, to byly ty, co byly pod pressurem. Já nemám žádný break už. Jo, jsou tam nábojáčky. Já nemám žádný break, do prdele. Mám jenom litr matrák, se na to vy. Máte miníčka nebo nějaké životy nebo cokoliv? Můžu ti dát biga. Ty mi biga určitě. A dáte miníčko někdo z vás? Počkej, já si něco vyhodil tady. Jo, ty kde je tady železoše? Jo, je. Bacha, sprejví, sprejví, sprejví. Není skurma. Nemá tam miníčko, ještě někdo z vás? Nemám miníčko, nevím, jestli má Dandy. Miníčko, mám. Vypnu se slipstream. Zona je úplně na druhé straně. Máme launchpad, musíme launchovat. Nemám launchpad. Do prdele. Mám. Máš? Nice, dobrý, do good. A já mám jenom 1000. Ne, slipstream se teď vypnu. Ne, sorry. 43 lidí, ty kokor, 70 fps, jak jsem tam. Dobrý, mám jenom litr matra, jak se na tom vy. Pojďte sem, jo, potom budu tady sem dávat přímo nade mě, tak budu dávat jumpet. Pojďte nahoru, pojďte radši. Nice. Tady budu dávat jumpet. A přemýšlím, že nějakou trapu sem dal, kdyby to, ale jako... Ne, to je pro ser. Víš co, kdyby nahoru. Dobrý, kdo editne tu střechu? Já to editnu. Ok, asi hráš rovnou. O tomhle se nebudeme bavit, jo, Dandy? Pojď, tam. Nedoletím, to je jedno. To je dobrý, pohodě. Ty pičo, já tady se tady nešlo jít pryč. Aha. To je dost monk. Ty krávo, to trapa, vole. To a já jdu dolů si natěžit break, jdu dolů si natěžit break. Neníč ty stěny, neníče. Já vím, já tam ničím ty krále. Dobrý, pojď nahoru. Dobrý, nice. A čím to je na tagy? Já tady mám moc, já to moc nevidím. Já mám ty shadowy, můžu splitnout potom. Můžu splitnout, mám 3. Oh shit. Pojď sem, mám pro tebe shieldy, pojď sem. A tady. Split, když tak Yukimu, já mám shockwavy. Já mám shockwavy ready play, takže když tak Yukimu splitu, já jsem chill. Aha. Dej shockwavy. Jo, když teď mi dej shockwavy, no cokoliv toho, co máš. Dej mu shadow. Já můžu, shadow. Jo, shadow, dej. Hej, já půjdu dvouma shockwavy, já půjdu dvouma shockwavama, jo? Aha, čili. Pohodě, mám tě. Hej, můžeme jít zpátky, 3, 2, 1, teď. Nahoře jsou, tam. Dobrý, já půjdu dvouma shockwavama, jo? Hey. Okej, okay, já jdu přímo. Je tak, ty jsi tak nás taky odpal, ne? A že ve vzduchu vykonáš. Jo, pojď sem, mě to hoď potom takhle přednat, no. Pojď takhle, do prostředí, ty jdi do prostředí. Teď. Dobrý, já letím, letím. Ty kokos, kámo, jak jsem to udělal? To prdele, já dostávám. Dostal jsem trošku. Na tu horu. Nemůžu nahoru, já nemůžu. Já jsem. Já mám haj. Můžete jít nahoru za mnou? Snažím se. Potom. Mám haj.
Já na to vyplýtám všechno matro, ale. Sorry. Jsem tu. Já taky. Ale nemám matro. Absolutně. 400 matra mám. Dobro, po všem. Dávám si biga. Bacha, nalevo, tejpek, docela vysoko. Dobrý, jdem zpátky. Bacha, airstrike. Tak. Airstrike, bacha. Jo. Tipek jde. Mildura, dobili. Mildura má malo, dobili. Koukejte pro pily. Mrtvý. To bylo ono. Skoro mrtvý, tady to dopadá. Tady tejpek. Jo, SMGčka, mě snilo na spray. Tady je pod náma, pojď, střílej. Minus 44. Jdu pro dřevo. To je moje dřevo, ty hajzle. Ať máme high. Mám high. Jeden, nuklej. Dorážím. Mám 400 matra posledního. Pojďte, máme největší high. Pod náma. Já jsem dropl omylem. Jo, sorry, moje, sorry. Tady, nemáš shieldy, jde. Já mám ready player. Mám 80, mi 80 mám. Dead. Nice. Pryč, dead. Mrtvý. Tam je bowler, dole bowler. Šest posledních, ne poslední, poslední tři. Stavím, mám 300 matra. Potřebuji trochu matra. 200 matra potřebuji. Já můžu ti dát. Juki, skoč dolů. Tady máš plit. Dík, já budu stavit. Čím se na ten, já budu stavit. Počkej, kámo, ty kokot. Já mám ready player, jako já jsem v chillu. Tady je pod náma tady. Můžeme to uhrát na healy. Minus 70. Ne, nemáme healy, sprejte, jak jim dojde matro. Já mám dva kefiry. Hej, máte nějaký SMGčů navíc? Jo, pojď sem. Tohle ti můžu dát. Chceš na boje? Já mám na boje dost. Ne, já taky. Pod náma, pojďte tady toho, 3, 2, 1, teď. Aha, já to nevidím. Ale už se není. Napravo tam. Aha. Tam je fotbalistka. Mám 200 matra posledního. Ani nebudu už mít matro, poté sprayovat vším. Jadu trošku dolů, jo. Jo, běž, skoč dolů, jadu taky dolů, Yuki, buď tady. Já budu nahoře. A jeden nahoře. Yuki má campfire, ať je nahoře. Minus shieldy, minus 70. Ten má hity. Tady je nemá shieldy. Nemá shieldy u mě dead? Jaj? U mě je nahoře, má high ground největší. Fakt? Jak? Počkej, podkopává. Dostal shieldy, nemá shieldy, on je odhodil. Dobrý, pohoda, žiju. Já umřu asi. Žiju. Nemáš shieldy, dead, let's go! Kurva, pěkně, 24 bodů. Ne, nazdar. Jízdy, kámo. 27. 27 bodů mám, hoši. 4 killy, GG.